Takže čus lidi, já vás zdravím u dnešního vlogu, který jsem se rozhodl, že budu natáčet jakoby teďka. Bude to takový více random vlog, typu vlog, už mi bylo 15, mám s vlasama. Ještě jsem dneska nedala sprchu, nic, to ještě musím udělat. Každopádně jedu dneska prostě basic den. Asi to spím se Zejtřkem, s Ediktem. Dneska jdem do Plzně na koncert a víc informací samozřejmě asi později, teď se nudím a mám hlad a nemám moc k jídlu, takže se dokoupím něco k jídlu. Yes. Tak jo lidi, já už na bus dneska. Přemýšlím, s kolika dní to udělám ten vlog. Nevím asi, jak jsem bude chtít, ale dneska jako jdem do té Plzně. Tam dneska jsem living life. To bude pohoda, tam jdem si na ten koncert, tam spíš tak chillout. Pokecat s lidma a tak. Uvidíte dneska lidi, kteří se dlouho neviděli. Takže tak. Lidi, těším se, jsem zvědavý, co mi to přibere. Byl jsem v Plzni ve středu se svý přítelkyní. Taky zval takhle, bylo to super, překecalo nějaké do dneska. Takže to bude pecka. Jo lidi, už čekáme na bus, teda na Zličíně, už bude tady přijíždět Flixbus, takže yes. Čau lidi, jak můžete vidět, se nacházíme v Plzni, jsem tady, pozdravíte do toho lidi, to je Vali a tady Míka, jo. Míka, jo. No nic lidi, si Míka je tady, jo. A Vali z vlogu z Polska. Vali, chci něco říct? Pojď, řekni něco. No takže v pohodě, můžeme jít. Čau lidi. Takže lidi, potkal jsem tři pardala Kryší. Lidi vůbec jako... Nevím, co tady dělá. Prostě tady je Karlo. Prostě nechám, co tady dělá Kryša v Plzni takhle. A pardál Kryša loví pardály, co dneska? Dneska jo. Dneska loví pardály. Potkal jsme se čirou náhodou. Jo, úplně. Tak jsme tady rovnou spolu zůstali. Ale šel jsem tady hledat ten černý orloj velký. Ještě jsem ho nevěděl, tak dám vědět, jestli ho dneska uvidím. Yes, tak jo, tak zatím čau. Pozdravte do vlogu. Jo, pozdravte do vlogu lidi. A Pozdrav do vlogu. Pozdravte do vlogu a řekněte jednu zajímavost. Jo, řekněte jednu zajímavost. Niko, řekni. Mám rád pivo. Nevím to. Něco řekni. Mám růžové vlasy, na půl. Myslím, že to lidi o to nebudou, ale to možná to nemůžu. Zajímavost do vlogu. Bude to na YouTube. Mám rád nohy. Máš rád nohy? To je to, my man. A to Vali, to je taky něco řekni. No, teď tam je ruka moje. Let's go. Je to dobrý. Já nevím, co je zajímavost o mě. No? Dělám house party u sebe doma každý týden. Přijďte každou sobotu, tam něco je. Ty tam napiš adresu. Jo. Adresa bude tady. Ale internet to byla jediná věta, kterou dneska nechám říct, Vali. Jo, Tak čau, tak lidi. jo, čau. Tak čau. Řekni, jak se jmenuješ a jednu zajímavost o sobě. Jmenuji se Žanet a miluji Mikouška. To víš, Janetko. Tak jo. SBS sleduje monitory, už nás majú. Je tu toho pokoko, na ramene nesem mu. Hudba robená na kolene, je fakt dlhá pút. Som železopalený, kým to je od moše metokus. Holdám stále rovnaký kus, stále máme v petách půl. Tvůj neprofúkal, zpěvaj tam na pláži, drinkou na nebo čestou kutkou. Mám kapsy toľko kúže, vážem publikum, popnom bíle toľko kút, treba mi na nich tabulkou. Fresh mi krasivý, máš ti plavú šovku, rozkazujem nové, nemám takú veľkú bunku. Prečo si pamätáš hlavne sexy, mám TikTok, postav práve svítá hezky. Prečo si na mňa ryska tak zlá, dávám by skočí, pozrieš, jak to dopadá. Ja víš, že som jak ožiarený, ak skapem zajtra, tak podíkem naplnený. Nechcem vedieť, ktorý deň bude môj posledný. Tvoja pusy môj húbe sa mnou narený. Toľko peniazí, že som celý zelený. Za rodinou a pekníčku, ale kľudne zmíním. Ja môžem osúdiť len Boh, je toto môj posledný rok, je toto tá posledná noc. Človek poharili mi tak neho, chyba slal som starý vchod, starú hal. A keby skápem, nespravil som všetko. A že som iný ako vy, že som iný ako ty, chci zapíšte za uši. Nepočula som pomýkam, toto je nový shit, kde sú na porytí, držia všetci opastí. Babči sa to nepáči, no modelky sú z toho. Nerajte si ho ty zvár, čekaj to si ešte viac, keď ťa vidím ešte viac, nalíka si ho ty zvár.
také musí ještě brát, keď ťa vidím ještě viac. Jo lidi, už máme po koncertě, už tady stojíme všichni. Pár lidí odpustíváme tady nováčka, tak se představ a řekni něco o sobě. Jednu zajímavost o sobě. A jak se jmenuješ? Jdem lidi, slyšeli jste to? Slyšeli jste to? Já nemůžu. A lidi chtěli... A zajímavost ještě. Ahoj, já jsem Mars a hraju hudbu. OK, díky. Můžu říct taky zajímavost? Jo. Lidi, Venca Perník, ačkoliv se zdá, že fakt není v pohodě. Je fakt v pohodě. Je fakt v pohodě, Venca Perník. A víte, co je ještě v pohodě? Skandinávský vichr. To je cháleček, panečku. Počkej, já rovnou okoštím. Jo, výborný, strašně teplej jenom. To by šlo. Hele, a mám ještě otázku. Nemáš náhodou strach, že nebudou znát tvoje jméno, že nebudou znát tvůj ksicht. Já mám strach, že jenom jedna čára, jeden sáček. Hej, to moc nezabil, podle mě, kámo, podle mě zná ten text. Asi. Lidi, my jsme v Plzni a potkali jsme Kanye Westa. Hej, co si myslíš o těch židech? Nestáším je. Jo, je to Kanye West, je to real Kanye West, novej lidi. To byl test. Test prošel. IVL. Live. Yeah. Čeká nás jako koncert. Yes, v Plzni. Kanye West v Plzni oficiálně potvrzeno. Jo. Let's go. Je to jasný. A kolik měříš? Hodně, 190. Máš pod sedák, když řídíš. Hele Miko, já bych se tě jenom zeptat, jakoby, aby si řekl fanouškům, co je levičácká hudba. Kamu, levičácká hudba je všechno, co nezní pravičácky. Prostě. Ale Takže třeba nějaký... Chápeš prostě. Počkej, ale tak my jsme dneska takovou debatu, my jsme šli a říkáme, a Mika řekl no, tyjo, už slyším tu levičáckou hudbu, tak jako, Ne, ale tak poznáš, že tam budou prostě umělci a jezo lidi, víš co? takže je to jako vlastně alternativní hudba, levičácká No, hudba. samozřejmě. Prostě tuta hudba, tak je něco jako kdyby si smíchal prostě vodku s vodkou. Prostě je to k hovnu. Dobře, díky. Díky, jestli vám mým fanouškům objasním, co je levičácká hudba, lidi, teď jste Hele, vždycky. moudřejší. Byl to číslo 30. Kandidátka Plzeň město. Jo, lidi, pro fanoušky z Plzně, Přesně. Děkuji. Jedeme všechny. Takže lidi, už jedeme domů, čau vole. Kolik je hodin? Ty vole, lidi, je teprve 10. 3:33. Je teprve 10. Krásný čas. Lidi, je 10, jdeme domů, krásně, hezky. Ale Vyspíme Kryšo, se krásně. Kryšo, co bys chtěl říct o tomhle busu? My jsme tady zjistili, Tenhle bus kopíruje lidi Prahy. a jakož je to dobrý, protože ten bus je prostě... Jedeme na muzeum, který je zelený a červený a pak jdeme na náměstí Rebo, který je žlutý. A lidi, to je trošku divný, jak je to, že ne? To mega kopíruje Brno tahle zastávka. Jako. Yes, kupina Brno. Tak. Ale ty Já jako, se k tomuto nebudu vyjadřovat, jako rodilý všechny Plzeňák. dopravní prostředky městské hromadné dopravy jsou stejně vyrobené v Plzni, takže já bych to To já prostě nepopírám, já neřešila. se vůbec nebavím o tom, já se vůbec... Ani ještě jsem neviděl ten Orloj, takže nevím, jak to dopadne. Není tu Orloj. Já vím, že to je černý Orloj, co vypadá jako penis, je v Plzni, na náměstí Svobody. A každý den v 11 hodin z něj vypadne skleněná kulička. A lidi se o ní berou. Já to vím, dal jsem na to prezentačku. Náměstí Svobody Plzeň. Vidíme se tam. Čau. Ale já bych jenom chtěl říct, že to není absolutně o tom, jestli je to stejný bus jak v Praze, to je mi úplně jedno. Zastávka Tam jde o ty zastávky. Zastávka brněnská. O zastávky, o ty barvy. Tak. Kravčanská je ale červená. A pozor, Tu v Praze máme zelenou. zelenou. A Takže pozor, tam je změna. Takže lidi, už to neřeším. Oficiálně musím přestat mít pív. Tady je Mekáč. A tam bych šel, ale budou to přijde. Tak lidi pošlete do teď si příště, až pojedeme kolem Pošlete nám Mekáče. peníze, ať si příště můžeme dovolit více alkoholu a více jídla. Ne, nugetky chci. Potřebujeme více alkoholu a více jídla a jakoby Kryša už nemá peníze, takže si nemůžeme dovolit ani alkohol, ani Kryša se nemůže dovolit ani cestu zpátky. Já osobně třeba alkohol nepiju. Ale domů by se třeba chtěl Ale, dostat. Kdo si dá ten absint? ale nugetky bych si dal. Kdo si dá ten absint? Takže tak no. To mě zacenzuruj, až teda budu. Jo. Kdo si dá ten absint?
Kdo si dá ten absint? Teďko jsme na rondelu. Jsme je rondel, já myslím, že randal. Homlu se mě ruším, nočník dělám randal. Rondel. Tak já to jsem tady celou říkal, že to bude randal. Teď jsme na Jak rondelu. slyším, jak tak slyším. Bude, vole. Teď jsme na rondelu. A tady vedle za těma křema, co jsou tady na té straně, tak je bezdělácké ghetto. Velice famously. Moje oblíbená část Plzně. Já bych Jsem chtěl... hrozně ráda, že už je to druhý vlog, ve kterém kdykoliv, když mluvím, tak mě někdo přerušuje, anebo někdo mluví místo mě. I když chci říct nějakou zajímavou poučku, anebo dobrou informaci. Moc si to užívám, doporučuji mít kamarády z Prahy, kteří rapujou na Soundcloudu. Pozor, my nepojeme na Spotify. Já bych jen chtěl říct, že to není absolutně moje chyba, já dám valý prostor. Já bych jenom chtěl si čekat, ale jsme předtím na vlogem nakázal. Taky bych teda chtěla říct, že kdykoliv jsem ve vlogu já, anebo vlastně kdykoliv Carlos natočí jakýkoliv vlog, tak ten vlog vyjde minimálně za půl roku. Lidi, dneska by the way je 7.8., teď už je 8. Tak Dneska je 8.8.3:37 a Carlos právě řekl, že ten vlog vyjde dřív než za půl roku. Jo. Takže pokud to nevyjde dřív než za půl roku, tak si zaslouží minimálně 5 kg za ubytování a za moji společnost a za všechny alkohol, co jsem dneska nakoupila. Lidi, já bych jen chtěl říct, tento vlog nekončí, protože dneska ještě jdeme na Edict. Jo. Já Edict. bych jenom chtěla říct, že dneska ještě máme hrát Monopoly. A být. Ne, už to vypni Loučí se pak. s váma. Loučí se s Jirka váma. Blesk. Valerie Posaltová. Lidi, hlásíme do vlogu, že je 4 ráno a fakt hrajeme to Monopoly. To házet znova. Na to nikdo nemá energii hrát tyhle ty speciální pravidla. U prvního pravidla jsem absolutně ztratil zájem o to číst. Tady nájem lidi platí. Sakra. Co budu jenom dělat? Vydělává milové, wow, spadly milové. Házíš ty, Káre. Já To je tady strašidelné. Lidi, Valej, díky moc za všechno. Bylo to super. Chceš něco vzkazat fanouškům? Nepijte alkoholy, ale když pijete alkoholy, tak Tak pijte pivo Tak Plzeň. pijte pijte modrou se Spritem, je to to. To bylo fakt dobrý, kámo. Jo, bylo to Vykoupíme to dneska. Nepijte vodku. Vodku ne, ale modrou se Spritem. To jo, to jo. Já jakožto abstinent nemůžu posoudit. Kdo si dá ten absint? Já taky, no. Nepijeme. Já bych ten Sprite s tou modrou, tak půlku z toho podle mě měla jenom Kríša. Ale to fakt připadá, že to byl já, ty a ten Protože se a to Albi. otočilo se jedno kolečko a Kríša to vzal a čaknul třeba fakt jako 3/4. A hádejte, kdo z nás dvou blil. Kríša tady byl. Až ráno, Takže- až ráno, ale koculinka není. Vidíme se u další části vlogu. Ne, ještě tam. Jo, ještě něco budeme říkat asi. No, ale my se s tou loučíme, díky moc. A vidíme se brzo v dalším vlogu. Next vlog, Berlin. Jo, lidi, šli jsme na autobusák a zjistili jsme, že je tady den s novou for free, takže jsme šli na den s novou lidi. Pík. Jdem to prozkoumat. Ale kam všude miliarda lidí, takže jako... Yes, lidi, den s novou naživo, Den super. znovu fakt bomba, tak se mi to líbilo. Hráli tam na lovu, byl tam kalkulátor. Nebyl tam Ondra Sokol, takže jdeme pryč. Takže vlastně špatný, takže vlastně jdeme. Tady je Plaza už. Tak to můžeme. Plaza. Tak tam jdem. Ale tady nějaká řeka. A nebudu se snažit absolutně do komentářů, říkat, jaká řeka to jo, je. já se absolutně nebudu snažit říkat, teda to z těch 15 je. Tak pište do Podle mě komentáře. může. Díky za tip. Lidi, už jsme v Praze. Hádejte, kdo je tady podle stínu. Už není stín. Je tady Kríša furt s náma. Ale jsem tu furt já a pozor, A už jsme dorazili do Prahy, by the A way. pozor. A hop. A jsem to i já. A je to A i Fáfo, ty jsi ještě nebyl v životě v žádném YouTube vlogu, tím pádem musíš říct svoje jméno a zajímavost o sobě. Zajímavost o sobě, mé jméno je Fáfa a zajímavost o mně, mám rád kaktusovou zmrzlinu. To je mega dobrá. A teďka, lidi, vidíte někoho, teďka vidíte fotku, jak vypadal ve starých videích.
a lidi, ano, opravdu real fidlář. Ano. Takže představ se, říct své jméno. Mé jméno je Real Fidlář. Ne, Beťo. Mé jméno je Sternard. Lidi, kdo se nám to připojil? Bernard Staněk, chápete to lidi? Bernard se jsem, to pošlu týmu tátovi. Já srandu, prosím tě. Chápete to? A jsem gay. Shit, same. A lidi, Ale není to zajímavost. a lidi, víte, co jsme zjistili? Kluci, víte, co jsme zjistili? Dneska spíme, já a Krišák dneska spíme u Fáfy, tak ten vlog už bude delší, protože nejedu domů. A sakra. Dneska to bude divaký, ale Ani Nachtigalová, to asi na jiné platformě. No a kluci, kam dneska jdeme? Dneska jdeme na závisláka. A tady je IKEA, lidi, koukejte, podívejte se. A teď už konec. A co? Tímhle nejedem, kluci, jdeme do Kopice. Čím jaký mám? Takže lidi, Šuba, To právě. my už jsme ready. jsme u Františka, Za 8 minut nám to jede, tak pojď. takže jdeme. Tak jdeme. Lidi, už jdeme. Franto, pozdrav do vlogu. Pozdrav do vlogu. Ahoj, zdravím do vlogu. Pozdrav do vlogu. Ahoj lidi. Karel vlog. Lidi, mám tady nové členy dnešního toho, takže musíte se představit, říct, kdo jste, jednu zajímavost o sobě. Honzo, začni. Já jsem Honza Čejka a zajímavost o mě je ta, že jdu zítra do práce. Oh. Čau, já jsem Exi a moje zajímavost je, že mám rád Janglína. Vůbec byste to neřekli. Vůbec. Páčo. Ty koko, Vogísek? Vlogísek, pozdrav, řekni kdo seš a řekni nějakou zajímavost o sobě. Já jsem Patrik, jsem DJ Fentařů, vůbec jsem samozřejmě neměl sejít, ale prostě... Osud tomu tak chtěl. Jestli nám osud, přáli. Prostě osud. Kdyby věděli kam, tak fakt nebudu krát. Jediná cesta, která vede ven, skrz ten čin. Na tři pořád běny, v ústě zastavit. Vás bych furt, protože právě trochu svy. Stovky tisíc lidí se mnou, už to nesmím polepit. Každý den nový zlatý a zářit, každou noc zřadě do studia. Jsem neměl nic, když chtěl ten boss. Občas nechápu, jak ten žil, řekni Patrik celkem skok. Let's go! Co spolu budeme dělat music. Jedna, dva, už mě nebolí hlava. Výmluvy na potom není místa pro luzy. Můj slow down dropping all that bullshit music. Jsem si potřebuju infuzi, relax jacuzzi. Chodím ke chůzi, tak chodím jen na schůzky. Už choosing me. I've been talking, I can't be crowd. I've been talking, I can't be about. I've been talking, I can't be around. Trust myself, wow. I'm in town, wow. I need euros and I need pounds. Cítě se bez toho, když se batejny. A kterýho stělejku, jak budu znát, řekni to dej mi. Známosti na jednu noc, maximálně jsou na weekend. Spím 5 hodin denně, potom mi hlava že wake up. What? MPMA, baby, peace out.
žádnej hyptrast, brácho, žádnej. Teď jsme na národní třídě. Yes! To slyšíte. A já vidíte plast. Co si vzpomenete, když vidíte plast? Recyklace. Tak si budeme sednout na to a dáme si tam to. Budete si jít doma. Talk show gastu. Tady s naším hostem. Výborný. Jo lidi, ufáte se, ani se natočil. Šuba duba, už jedeme domů. A asi tímto ten vlog končí, bych řekl. Minimálně účinkování Pardála, který všechny končí. Že minimálně tvoje účinkování v tomto vlogu končí a myslím si, že celý končí. Na tomhle kanále. Ne, v tom Zakládám vlastní kanál. společný. Ne můj, ale Aha, tak jo. Karlovskou stát. Tak, slyšeli jste to jako první lidi. Takže dejte odběr, klikněte na tlačítko lajku a zvoneček. Yes. Tak. Šuba duba, čau. Lidi, chápete to normálně, prestiž na El Primovi. No to je Petr Elvádor. První prestiž v životě. Wow. Intro. Kdo si dá ten absint?